Dobrý den, vítám vás na online slavnosti. Mé jméno je Nikola Kostková a v Bevit vedu oddělení kvality a certifikace. Po malé pauze vás opět vítám z laboratoře, která prošla malou úpravou. Nějaký čas jsme pracovali na její rekonstrukci a laboratoř tedy byla rozšířena na laboratoř vývojovou. Takže se dnes se mnou i podíváte do zakoutí vývoje kosmetiky. Opakování je matka moudrosti, jak se říká, a pro ty, kteří nás dnes vidí poprvé, bych ráda představila laboratoř na měření kvality esenciálních olejů. Esenciální oleje měříme pomocí plynové chromatografie. Plynová chromatografie je separační metoda, kdy se od sebe oddělují jednotlivé složky ve vzorku. Přístroj, kterým esenciální oleje měříme, se nazývá plynový chromatograf. Měření začínáme přípravou vzorku. Každý ten vzorek, který připravujeme, musí mít různá naředění. Těch analýz, které provádíme, je několik a i to ředění, které připravujeme, musíme vyzkoušet v několika poměrech. Při přípravě vzorku je potřeba dbát na sterilní prostředí, protože jakákoliv nečistota, která se do toho vzorku dostane, se pak projeví na výsledné analýze. Pokud máme vzorek připravený, dáme ho do dávkovací kazety. Vzorek se do přístroje, do plynového chromatografu, dostane pomocí dávkovacího zařízení, autosamplérem. Autosampler je dávkovací zařízení, které tedy nadávkuje vzorek do proudu nosného plynu, do chromatografické kolony, která je umístěna tady, v této peci. Vzorek je tedy nadávkován do této chromatografické kolony, kde se splíní a je unášený tím daným plynem a proudí tou kolonou. Plyn, který proudí kolonou, je naše vzácné helium. Esenciální olej nebo ten vzorek tedy proudí chromatografickou kolonou a jednotlivě se separuje, rozděluje na ty dané složky. Tuto kolonu opouští přes detektor, což je zachytávač signálu. Zachytávač signálu, detektor zachytává signál, jednotlivé časy, které opouštějí složky tuto kolonu. Toto je taková základní, první stupeň analýzy, kdy signál, který vyhodnotí detektor, vidíme v podobě chromatografické křivky, takzvaného chromatogramu. Toto je taková první základní analýza, takový první stupeň analýzy. Touto analýzou jsme schopni identifikovat jednotlivé složky v esenciálním oleji, které určitě znáte. Jsou to takové známé jako linalo, limonen, beta-karyofilen, alfa nebo beta-pinen. Pokud jde o nějakou složitější analýzu, můžeme přejít k dalšímu stupni a použít přístroj hmotnostní spektrometr, který jednotlivé složky v esenciálním oleji identifikuje na základě hmotnostního čísla. Pokud ani tato analýza není dostatečná a máme ještě složitější analýzu, poslouží třetí přístroj a to je tento GCGC modulátor, který byl vyvíjený docentem Čabalou 5 let na Karlově univerzitě. Díky tohoto modulátoru můžeme všechna tato měření propojit v 3D rozložení. Pokud máme nějaké látky, ty složky v tom esenciálním oleji, které mají stejné hmotnostní číslo a na chromatografu jsou za sebou, v 3D rozložení se na ně můžeme podívat. Tohle je 3D rozložení, kdy vidíme jeden komponent esenciálního oleje a ten další je za ním schovaný, což bychom v 1D ani 2D rozložení nemohli vidět. Co se týče těch výsledků měření, které z tohohle měření máme, určitě znáte náš Bevit Certificate of Analysis, je to náš interní dokument, který prokazuje naši kvalitu esenciálních olejů, zvanou jako Certified Therapeutic Essential Oil. Nově na nových etiketách esenciálních olejů máte QR kód, který jednoduše naskenujete svým mobilním telefonem, ten vás odkáže na produktovou kartu daného oleje a tam si můžete prohlédnout náš certifikát o analýze. Certifikáty postupně doplňujeme na náš web, takže si je můžete v pohodlí prohlídnout i z počítače. Tuhle větu strašně ráda opakuji, jsme první, kteří propojili etikety esenciálních olejů s vlastní laboratorní analýzou. Takže když pojedete třeba tramvají, můžete si mobilem načíst analýzu a podívat se, co přesně v tom oleji je. Co se týče novinek z esenciálních olejů, do konce roku pro vás připravujeme přibližně 20 novinek. Jsou to oleje, které na e-shopu ještě nejsou, neznáte je, takže vám je představím, aspoň pár z nich. Jsou to pouze náhledové etikety, takže prvním olejem, který by vám chtěla představit, je ameris. Ameris je také přezdíván jako indické santalové dřevo, a to kvůli podobnosti s vůní pravého santalového dřeva. Je velmi oblíbený jako fixátor v parfumerii. Bude v dostání v 5 ml lahvičkách, protože jde o vzácnější olej. Dalším v 5 ml lahvičce je olej akácie. Květy akácie možná znáte, ty se používají jako symbol ženské síly a citlivosti, proto se také často tento esenciální olej používá v parfumerii a v parfémech pro ženy. Další novinkou, kterou nabídneme, jsou esenciální oleje z řady Sun. Bude to pomeranč, citron a bergamot. Tyto esenciální oleje se získávají lisovaním za studena a následně je u nich provedena parní destilace, šetrná několikanásobná parní destilace, a to kvůli tomu, že jsou z oleje odstraněny látky zvané furanokumariny. Furanokumariny jsou látky, které způsobují senzibilizaci pokožky. Tím, že jsou z tohoto oleje odstraněny, můžete tedy esenciální olej naředěný používat na pokožku a na sluníčku. To je tedy z novinek esenciálních olejů všechno a teď se můžeme tedy podívat na novinky, co se týče vývoje kosmetiky. V této laboratoři byl úspěšně dokončen vývoj nového kosmetického přípravku s molekulou C60. Navazujeme tak na úspěšný doplněk stravy, který znáte, je to protein C60. Cílem zase bylo využít molekulu C60, její sílu, ale teď z jiného, toho kosmetického úhlu. Tak se na to se mnou pojďte podívat. Představuji tedy nový kosmetický přípravek s molekulou C60, je to C60 Unique DUO. Jde tedy o dva kosmetické přípravky. Péči začínáme s přípravkem C60 sérum. C60 sérum můžete nanášet pomocí pipety, takže jde o pohodlné dávkování. Samozřejmě C60 sérum, už z toho názvu můžeme slyšet, že se jedná o molekulu super antioxidant, molekulu C60, takže cílem bylo využít potenciál této silné molekuly. Budu se snažit vám nastínit její krásnou roztíratelnost. Sérum je velmi hedvábné, zanechává takový hedvábný film na pokožce. Pro zajištění toho nejlepšího výsledku musíme roztírat pomalu. Ta konzistence byla dlouhodobě vyvíjena a díky poměru všech složek a dlouhodobého vývoje je sérum krásně roztíratelné a rychle vstřebatelné. Pro zajištění dokonalého výsledku následuje použití dalšího kosmetického přípravku, a to je C60 balm. Jde o šlehaný balzám, kdy základem je mango máslo, ve kterém jsou zakomponované uhlíkové částečky. Barva balzámu je samozřejmě způsobená těmi uhlíkovými částečky. Jste na to asi zvyklí z doplňku stravy protein C60. Tady se ale nemusíte bát, že by tato barva zanechávala nějaké skorny na pokožce. Je plně roztíratelný a zase vstřebatelný. Díky šlehané struktuře se nám podařilo krásně zakomponovat uhlíkové částečky. Budu se snažit vám to teď tady názorně ukázat. Snad to tedy bude vidět. Zde můžeme vidět uhlíkovou částečku. Tady ta struktura je opravdu jednotná. Tento týden dokonce byly dokončeny stabilitní testy, takže stabilitně tento krém je výborný i při několika stupních, při 60 stupních je pořád stabilní, celkově teplotní výkyvy jsou opravdu výborné. Tato vůně je doplněna směsí Bevit Gold Lavender, takže pokud je vaše oblíbená vůně levandule, tak tuhle vůni opravdu uvítáte. Mě opravdu krásně voní, škoda, že to nemůžete cítit taky. A nejlepší asi bude, když si uděláte na Vánoce radost, protože novinka už klepe na dveře a my se budeme těšit, když vám tuto novinku budeme moct odprezentovat. V další přednášce Eva Návratová vám řekne něco víc o tomto produktu. Za mě je to vývoj, který vlastně je tady zatím teďkom jeden z prvních. Momentálně pracujeme na vývoji dalších 20 produktů, které vám postupně budeme představovat. Do konce roku ale určitě tady s touhle novinkou přijdeme na trh a doufáme, že to bude vánoční pecka. To je ode mě z novinek a z laboratoře vše. Předávám slovo zase do studia.